Čus, šuvrýka a dneska lidi, je to konečně tady. Máme tady 1. apríla, no 1. května, tady spíš se měl říct. Máme tady 1. května a vy víte, co to znamená. Máme tady prostě apríla, takže dneska, ještě předtím, než začneme tohoto videjko, máme tady pro vás něco takového delikátního. Jelikož s Makinou momentálně už žijeme skoro za chvilku rok v jednom bytě a vlastně je to 1. apríl, který vlastně tady společně jakoby máme, tak jsem si řekl, že bych mohl na ní udělat trošičku nějaký ten menší aprílovej žertík. Makina tady má takový stříkátko, kterým vlastně stříká většinu rostlin, co tady v tomhletom bytě máme. No a tak jsem se rozhodl, že bych jí to možná mohl sebrat a trošičku jí ráno překvapit přesně na toho 1. dubnu. Držte mi palce, aby to vyšlo. OK lidi, je momentálně teďko ráno, takže mám stříkátko a jdem na Makinu. Ty jsi vzhůru? Aspoň něco. Vidíte to lidi? Vidíte to? Jak mi to prostě nevyšlo? To je fakt prostě vůzí. No takže prostě bohužel se mi to nepovedlo. To je fakt jako skvělý. Nicméně dneska tady máme Minecraftu mapu, kde se snad nějaký takovýhle prostě žertíky naučím. Máme tady mapu, kde se podíváme na top 10 nejlepších žertíků v Minecraftu, který můžete udělat i na svoje vlastní kámoše. Máme tady takovouhle uličku, kde máme různý právě tyhle ty žertíky, který bychom si teda měli nějak jakoby i vozkoušet sami na sobě. A zároveň bychom se měli i naučit, jak je třeba udělat, nebo jak prostě to nějak jako zkusit vytvořit i v normálním survivalu, prostě aby to šlo co nejlépe. Takže pokud třeba něco podobného chcete nějakého zkusit na apríla, můžete to i třeba si vzít nějakou inspiraci. A nicméně já to nebudu zdržovat lidi, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like a dejte tady klidně přes 800 lajků, už jen kvůli tomu nepovedenému žertíku, byl bych velmi rád, kdybyste ten like hodili. Samozřejmě můžete se kouknout dole na členství. No a nicméně, my se jdeme do toho pořádně vrnout. Jdeme na to. Takže máme tady jakouhle teda uličku, jak už jsem teda říkal. Tady máme nějaký jakoby tlačítka, což ráno vůbec jako nechápu, proč to tady je. Ale máme tady, jak jsem říkal, uličku, kde vlastně máme všechny možný nějaký ty žertíky, který si potom teda budeme moci vozkoušet. No ale začneme samozřejmě tím prvním, co tady trhne na začátku máme. A tím je padací písek. Taková ta klasika, kdy vlastně můžete si tady to všimnout, že tady máme krásný písek. Když přejdeme tady ten tripwire hook, tak spadneme do lávy. Jenom dopojďte vozkoušet. Takhle krásně, oj, to bylo trošičku jako rychlý, abych se přiznal, docela dost velká, velmi, velmi rychlá smrt, abych se přiznal. No a vlastně tady máme i nějaký teda to tlačítko, což mě by, počkej, to takhle máme jakože example právě jako ve hře, jako jak to může právě třeba vypadat, to je hodně cool. Takže vždycky nějaký ten tip, vlastně oni nám ukážou, jak by se to prostě dalo zasadit právě někam jakoby do přírody, kde byste třeba chtěli někoho právě takhle jako načapat. Takže pojďme se na to kouknout, pojďme se tady třeba vejít dovnitř. Prostě kouknem se dovnitř a oj, prostě chtěl jsem si vzít věci a ono prdla, jistno, prostě jsem umřel, no, takže, hej, musím říct, že tohle je opravdu hustý, že se nám to rovnou i takhle ukáže, jak by to mohlo vypadat prostě v přírodě. Jinak, tady si můžeme samozřejmě dát reset, aby se nám to takhle krásně resetlo a můžete si všimnout, jak je to teda vytvořený. Máte tady prostě klasický cedulky, na kterých vlastně ten písek je takhle položený a vy vlastně, když přes to přijdete, tak to přejdete, tak ty cedulky se vlastně zničí už jen kvůli tomu, že ten piston vyjede a a vlastně písek začne padat dolů a vy vlastně padáte s ním. Takže opět to je jednoduchý. Můžete si když tak na to potom kouknout, jo, je to vlastně takhle vytvořený a je to takhle hezky napojený. Vypadá to velmi dobře, musím říct. Další věc, co tady teda máme, tak se pojďme kouknout, je Exploding Furnace, což je nějaká explodující pec, což trošičku jako reálně nechápu, jak bude fungovat. No pojďme se na to kouknout. Nechci nic říkat, ale já teda jako nemám žádný věci, co bych do toho teda reálně mohl dát. A tak jako nechápu, jak to má fungovat. Maximálně si říkám, že když do té věci dáme třeba, nevím, tady nějaký ten, příklad, ten porter, ten jako reálně mi jako moc nepomůže v tomhletom. Já bych jako prostě nějakou věc rád dal právě do té furnensky, ale bohužel teda jako moc to teda jako takhle nefunguje, což mi přijde trošku špatný, když vlastně vy potřebujete právě nějakou věc, kterou do toho máte dát a automaticky, když se to začne péct, tak ono to vyšle signál a vlastně to TNTčko pod váma by mělo vybouchnout. Nevím, chybí tam mi tady právě nějaká ta věc, kterou bychom tam mohli dát, ale pojďme se vyzkoušet to právě v nějakým to
tom. Pojďme si kouknout pár na tuto, na tu, jak to vypadá v té přírodě. Takže pojďme. Tady máme teda sít vypálit tady nějakou rybičku. Takže dáme tam rybu, dáme tam charcoal, chviličku si prostě počkáme, nech sám to vypálí. A ono ejhle, prostě najednou začne tady bouchat jako sněz. A no, nechci neříkat teda skoro celý baráky, úplně to tady bůzně. Nicméně teda ale škoda, že jsme si to teda nemohli vyzkoušet i tady, ale tak bohužel, co se s tím dá dělat, nějak to jako hrotit nebudu, že jo. Nevadí, nicméně, co tady máme dále? Dangerous Diamonds, takže máme tady teda nějaký nebezpečný diamanty, kde my teda, když bychom chtěli, tak můžeme si teda vykopat prostě diamanty. Problém je teda to, že já teda momentálně teda nemůžu vykopat žádný diamanty, což je to docela takový naprd, protože nemám žádný krumpáč. No to spíš vypadá jako, že to je jen taková jakože představa, jak by to asi mělo vypadat, takže ne, že bych to tady měl jako zkoušet přímo. No a vypadá to v podstatě takhle jednoduše, že vy vlastně dáte na diamanty takhle ty torčky a hodíte to takhle sem a vlastně to napojíte na ty TNTčka. A když vlastně vy to, ten diamant právě zničíte, tak se zničí zároveň ta torčka. Tím pádem se zničí právě celý ten obvod, tady tohleto, a tady se to zapne a TNTčka se zapnou taky. Je to celkem docela zajímavý. Pojďme se na to kouknout. Pojďme se na to kouknout právě, jak to vypadá teda právě jako v praxi. Tam teda, že co to tady máme? Hele kámo, já jsem našel diamanty, yes kámo. Ježišmarja, co tam dělají redstoney, no co to je? Já jsem přišel po redstoney. Jo, takhle by nějak to asi plus minus jako vypadalo. Počkej, proč jsem ale před chvilkou řekl, že jsem přišel po redstoney, než že jsem přišel po diamanty. No, trošku jsem se asi trošičku v tom jako zmatl, no nevadí. Nicméně takhle viděli jste, jak to teda vypadalo. Můžu říct, že je docela jako zajímavá trapka, kdyby náhodou, takže jo, pokud někomu chcete prostě ukrát z diamanty, nebo nechcete, aby někdo dosáhl těch diamantů, zkuste tohleto na něj. Jdeme dál, co tady teda máme? To byly teprve tři. Home sweet home. To je čtvrtá. Takže stačí, když máme prostě přijdete si jen tak domů a najednou zničený si řeknete, tak já si otevřu dveře. Dobrý den, jak to tady dneska vypadá? Vypadá to tady velmi dobře, no a on to začne bouchat. Že jo, takže to není moc reálně dobrý, takže jo, to je celkem jako taky docela zdařilá trapka v podstatě, když to tak vezmeme, protože když vy vlastně šlápnete na ten pressure plate, tak instantně se pod váma to TNTčko prostě zapne, takže je to taková prostě klasika, no co si bude. Když vezmeme tady teďko do tohle testování, tak pojďme se na to kouknout, běž do baráku, aby si byl vytrolen. Dobře, tak jdem to rovnou vyzkoušet, pojďme vlez do baráku, prostě si řeknu, hej kámo, konečně jsem doma. Dobrý den, jak to tady dneska vypadá, v Českách nic nemám a najednou umřu, wow. No a prostě úplně totálně jednoduchý, jinak by the way, proč tady vůbec jsou ty tlačítka, mně přijde jako kdyby to, jako kdybych mohl takhle se vždycky portnout na to, to je celkem cool. No ale viděli jste, jak to teda vypadá, je tohoto je úplně totálně jednoduchý příklad, jak udělat nejlepší troll, že prostě pod to dáte jenom TNTčka, dáte si tam takhle ty pressure plate a je to hotový. Počkej, teďko nebudu už moc nikomu věřit, když budu na nějakém serveru, jestli prostě mi náhodou někdo nedal TNTčka pod barák. Sakra, to se vlastně nemělo ukazovat, co? Nevadí, my se vrhneme rovnou dál a koukneme se, co tady máme. Burning Welcome. Dobře, to vypadá jako něco, že když otevřeme dveře... Jo, počkej, tak to počkej. OK, to vypadá velmi zajímavě. Chceš mi říct, že v podstatě, když my vlastně otevřeme dveře a vlezeme na první pressure plate, který tam je, tak instantně se tady od těch dispenserů vlastně tam vyhodí ta láva a my hned jako chcípem, jo. To je fakt jako úžasný, co si budem. To jako vypadá taky celkem zajímavě. Pojďme se kouknout na nějaký example. No, jdeme dovnitř, neboj se, ale vezeme dovnitř, uvidíme, jak to dopadne. Takže jasně, my tady máme takovouhle jakoby komoru, kde v podstatě i taková veranda, když to tak vezmem. No a když vezmeme takhle sem, tak najednou, ježišmarja, co si sakra děje, já tady nemůžu nikam utéct. Takže jo, toto vypadá jako celkem vydařený troll, co si budem. Jdem se kouknout dál, co tady máme. Knock knock, to je jakože ťuk ťuk, kdo tam? No ale uvidíme, co tady ten troll teda reálně bude, protože mě, abych se přiznal, jasný, já už to vidím. Ok, když otevřeme, tak tamhle jako klikneme právě ten button a vlastně když ho klikneme, tak se nám tamhle ty pressure platey, tak se nám tamhle ty pistny vlastně dají uzi a najednou se nám tam dají ty envilky na nás. No tak to bude zajímavý. Takže se zavřeme samozřejmě za sebou. Tak jo, ťuk ťuk. Bum. Oh, to je moc dobrý. Teď jsem v tom bugnutej. Ne, ale jako sorry, to vypadá docela dobře, jakože to takhle máte vymyšlený, že vlastně takhle necháte na toho týpka prostě spadnout. Víš, ale je to takový trošičku už jako těžší, protože co si budem, moc lidí jako nedělá takovýhle jakože dveře a pak zase znova dveře. To moc lidí nedělá. Nevadí, jak to vypadá v reálu, ukaž mi, jak to... Jasně, takže vlastně když chceš jít do svého bunkru, tak zazvoň.
Juj. Počkej, kam se dostanu vůbec dál? Tady nic není, boha. Tam to bylo celkem zajímavý, ale moc se mi ten troll jako nějak extra nelíbil, že bych, nebo takhle, že bych z něho byl úplně totálně vytřeštěný, to asi ne. Jdeme se rovnou vrhnout na další, protože na to jsem spíš zvědavý. Burning Dungeon. Prostě jako, že půjdeš do dungeonu a bude tam najednou všude oheň, nebo jak to mám jakože brát? No pojďme se do toho vrhnout, ale schválně, normálně sem přijdeš. Víš už tady z toho pohledu, že tohle je trap chesta, ale tak nevadí. Nicméně, otevřeš. Jujky, takže já nebudu mít gold, kámo, já chci gold, dej mi gold. Počkej, aha, tím, že jsem to otevřel ještě jednou, tak jsem se zbavil té lávy, no tak to ne. To ne. Tak to je trošičku trapas, teda ne, že ne, ale tak kdyby ta láva byla rychlejší, tak jste instantně mrtví, co si budem. Ale vypadá to tak či tak jako hustě, abych se přiznal. Takže pojďme se kouknout teda na tu. Pojďme se kouknout právě na to, jak to vypadá v tý, zase v té praxi. Takhle, jdeme si otevřít čestku. Ano, mám tady krásný goldy, mám jich velmi hodně, už jich mám 12 a já začínám chcípat, sakra jsem si je chtěl nechat. Nevadí, vypadá to celkem hustě, musím říct, že to je docela jako fajn a někdo, kdo si toho nevšimne, že to je trapka, tak jako chudák on. Nevadí, pojďme se kouknout dál, co to tady máme? Slippery sand, což vypadá, že by měl být tady nějaký písek, který asi nás někam jako, jak to říct, uvězní? No uvidíme, pojďme se na to mrknout, ale máme tady nějaký písek, takže krásně se vedle vlezu, jo, nechci říkat, ale to se moc nepovedlo, protože já jsem jako hned jako prostě šel dál, jo, takže trošku se to jako nepovedlo. Pojďme si radši kouknout, jak to vypadá v té praxi, jo. No, super. Schválně, máme teda dveře, tak schválně. Otevřu si. Ajajajajaj. Jo, prostě, jak to říct, já většinou jako šlápnu na ten pressure plate a rovnou jdu dovnitř. Ne, že jako šlápnu na pressure plate, čekám a pak až teprve, jo. Takže v tom je to asi takový trošičku na prd. No, tam bych chtěl to vyřešit tak, aby právě ty dveře se třeba neotevřely nebo něco takového, jo. Ale tak to už je věc názoru. Nevadí, pojďme se kouknout na další troll. Máme tady Don't Push Me, což, co to sakra je? Jasný, chápu. Prostě si jen tak jdeš uličkou. Sakra, jsem ježiš, no, prostě se necháte takhle, takhle jednoduše zatlačit do lávy, jednoduše, co o tom víc říct. Ale, vy vlastně můžete udělat to, že když takhle půjdete a budete držet, sakra, on už ten bug nefunguje. Já jsem chtěl říct, že když budete držet shift, tak se vlastně udržíte a nespadnete do té lávy, ale ono už ten glitch vlastně nefunguje, což je velká škoda teda, jako abych se přiznal. Jak to vypadá v realitě? Jasný, takže jdeme běžet rychle a pak sakra. Vypadá to fakt dobře, abych se přiznal. To je celkem takový ten klasický troll, který prostě vypadá dobře. Dobrý, vypadá to, že už tady teda máme vlastně spíš poslední troll, a nebo tady potom asi bude ještě nějaký poslední, nebo nevím. Ale pojďme se na to mrknout. Máme tady Deep Mines, což je jako nějaký mine, nebo jak to mám jako chápat? Prostě půjdeme dolů. Jasně, že vás to tady takhle jako uvězní. To je celkem zajímavý. No, why not? Why not? Pojďme si to vyzkoušet ještě v té praxi, protože na to jsem celkem zvědavý. Dáme si teda in-game example. Dobře, tak jdeme teda dolů a tam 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 a znovu zabrařilo, protože jsem šel rovnou dál a nevadí, když spadneme dolů, tak jakože to vypadá jakože kámo, já jsem spadl dolů. Nevadí, to by mělo být tady asi nejspíš, ale poslední troll, jak to vypadá, ale můžeš mi říct, počkej, fakt jsme měli všechny. Falling Sand, Exploding Furnace, Dangerous Diamonds, to jsme měli, Home Sweet Home, Burning Welcome, Get Teleporter? Jo, počkejte, tohleto, tak já jsem si říkal, že tady máme právě něco navíc. Knock Knock, Burning Dungeon, Slippery Sand, Deep Mines a Don't Push Me. Nevadí, tak tím v tom případě to bylo úplně totálně všechno a vlastně jsme na konci mapy. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, dejte like a hlavně doufám, jestli jste si vlastně z tohohle videjka vzali nějaký ten tip, co byste mohli třeba dneska udělat nějakému vašemu kamarádovi prostě v Minecraftu takhle, prostě nějak mu zpříjemnit den, no chápem se. Doporučit ty TNTčka pod tím barákem, to je hodně dobrý. Nicméně to bude všechno, my se uvidíme lidi někdy příště a zatím čus.